Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu Brno-Líšeň a pojedeme linku 55 z Mariánského údolí na Židenice nádraží. Máme tady dneska Solaris Urbino 4. generace, 18-metrový kloubový autobus. Je to ta verze před faceliftem a je to v takovým prototypovým nátěru. V podobném nátěru byl zapůjčen i právě do Brna v roce 2016, konkrétně v červnu 2016 na asi 2 týdny. A právě potom v roce 2020 byly zakoupeny dopravním podnikem dohromady, myslím, 33 autobusů tady tohoto typu, akorát po faceliftové verze. Takže tady tenhle testovací autobus si dneska projedeme. On byl trošku v maličko jiným nátěru. My tady máme hlavně takovou bílo-zelenou, ale ono to bylo na tom autobusu, co byl zapůjčen do Brna, tak bylo to naopak. Já vám teďka tady střihnu nějakou fotku z bmhd.cz. Takže takhle ten autobus vypadal. No a my tady máme podobnou verzi, takže jsem si řekl, že prostě ho vezmeme do Brna a pojedeme dneska tu linku 55. Takže jdeme na to. Ještě než teda vyjedem, tak si tady trošku ten vůz ukážeme. Takže je fakt jako pěkný, ten nátěr je taky pěkný, nejsou na něm žádný znaky nic, je to prostě klasický prototypový nátěr. Podíváme se ještě dovnitř, jak to tady vypadá. Tady to jak vypadá, prostě klasicky, ale musím zase pozdvihnout Ivův model, prostě je to krásný model, krásný addon. Všem doporučuji na jeho Patreon si zajít, protože je to jako fakt pecka, fakt jako peckovní modely a teďka já se ještě podívám, jak máme, jo, dobrý. A teďka ještě on připravuje ve spolupráci s nějakýma vývojářama z Halikonu, mám pocit, tak připravuje takovej addon oficiální, který bude dostupný na Steamu a jedná se o Berlín a bude tam jeho elektrická verze toho Solarisu, to od IVA, takže tam to bude elektrická verze, 18-metrová, bude to fakt pecka, těším se na ten addon neskutečně. Tak, já si trošku posunu čas, ať to tady nezdržujem a můžeme vyrazit na cestu. Tak, my máme cca za půl minutky odjezd, takže si můžu nastartovat. Máme poněkud zimu venku, takže si zapnu tady topení. Doufám, že ho zapínám dobře, ale ono by se vlastně mělo zapnout automaticky. Nebo tohle, jestli je topení, protože tady je to pro cestující. Nechám to takhle. Já doufám, že to není klimatizace teda. Nevím, netuším. Nechám to takhle. Ano, už máme jet. Tak, já si zařadím. Rožnu si teda světla. Jo, už jsem měl odbržděný. Tak, můžu vyrazit na cestu. Tady nabereme cestující, už máme trošku zpoždění, takže zase to budeme trošičku dohánět, ale tady je to jednodušší než třeba v Simtu. Tak, funguje tady poptávka dveří i zvenku. Přemýšlím, jestli mám, jo, mám tady nabindovanou i tu poptávku. Nejspíš nám nebude fungovat hlášení. Hlášení je prostě tady takový jakože spíš nefunguje, no. Tak. Zavřeme ty dveře a můžeme vyrazit. Tady dáváme přednost zleva, protože vyjíždíme na hlavní silnic. No, tak nějaký hlášení tady funguje, OK. Tady máme hned zastávku Podolská. Je pecka, že tady funguje to poptávkový otevírání dveří i zvenku, no. A teda všímám si, že tady tenhle prototypový autobus nemá žádnou výstrahu při zavírání dveří, ale to asi nevadí. A co teda tady je jinak ještě u toho prototypového staršího kusu, tak je tady jiná palubka. A
A ta palubka by cca měla odpovídat fakt jako přesně tomu vozu, který byl právě zapůjčen do Brna. Akorát tam myslím uprostřed nebyl ten otáčkoměr, ale jinak tady ta palubka právě ta starší je nebo byla i v tom prototypovým zapůjčeným autobusu. To byla nějaká předváděčka, ona byla zapůjčená do hodně měst v České republice a putovala myslím i na Slovensko, jo? To byla prostě předváděčka Solarisu. Ale jsem rád, že se dopravní podnik v Brně rozhodl až k nákupu té po faceliftové verze. Nebo nevím přesně, jak to funguje s tím objednáváním těch autobusů. A každopádně ta po faceliftová verze je úplně... Vypadá úplně jinak, vypadá daleko líp prostě no. Hlavně ten předek, ty světla se mě tam daleko víc líbí. Já doufám, že nám nějakým způsobem funguje topení. Já se tady schválně podívám. Mám 6 stupňů v autobusu, OK. Jak se pak schválně podívám. Jak to tam je. Třeba za chvilku se zase podívám, jestli se to fakt jako vytápí. Nebo jestli to topení mám nastavený blbě, nevím. Teď mě teda brutálně tady droply FPSka. Tak snad to bude lepší, protože teďka tady mám fakt jako 14 FPSek. A už je to dobrý. No ale to je přesně důvod, proč už teďka OMSy úplně moc nehraju. Prostě to OMSy se mě zdá čím dál horší, no. Tak a já tady mám teda ještě 3/4 minutky do odjezdu, takže ještě tady budeme chvilku čekat, já vám to střihnu, protože to bychom tady zbytečně dlouho čekali. Tak už můžeme vyrazit, ještě si tady takhle zavřu dveře. Vyruším poptávku. A teď už myslím bude příští zastávka náměstí Karla IV. Doufám, že se nemýlím. Jo, je to náměstí Karla IV. A to já bohužel opět tady mám nízký FPSka. A to je při pohledu jenom tady na tu stranu, no. Takže doufám, že potom se to... Protože když se podívám doprava, tak to jde úplně v pohodě. To je prostě OMSy, no. Tam je bohužel tím směrem nějaký objekt, který je prostě asi brutálně náročný. A když se tím směrem na ten objekt podívám, tak to prostě začne sekat, no. I z toho důvodu mě už prostě přijde Simt daleko lepší, jak to OMSy, no. Jo, oni se mě ty dveře zavřou. Já je nemusím zavírat jednotlivě, ale můžu je zavřít jenom přes tu poptávku. Jo, tak to je dobrý. Jsem nevěděl, že to tak funguje. Tak, zleva nám nic nejede. Zprava, nevidím tam přes ty dveře, ale nejspíš taky ne. Tak, rychle se obrátit tady doprava, protože tam mě to teda brutálně laguje, ale brutálně. Tak
Tady zastávka Líšeň Mivkova, nebo jenom Mivkova, teda se to asi jmenuje. A je tady konečná Šalinové linky 8. Strašně se mi líbí ty nové šaliny. Škoda 45. To vypadá strašně dobře. Mám tady ukázaný, že mám skoro 4 minuty zpoždění. To se mě teda tomu až nechce věřit, ale asi to tak bude, no. Co se dá dělat? Tak, příští zastávka Jírova. Já si teda radši zapnu tu navigaci. A nebo si ju nebudu. Nebo si ho nebudu zapínat. Asi ne, nechám si to. Ale mám pocit, že tady jedem doprava, já doufám, že je to dobře, asi jo. Já si to chci prostě dělat bez té navigace, no. Tak, můžu jet. Ten se tam nějak sekl. S tou oktávkou. Tady máme smyčku na Jírové. A čeká nás tam docela dost lidí, nebo se mi to jenom zdá. No, pár lidí tady je, tyjo. Pěkně, pěkně. Tak, zavřu si rychle ty přední dveře, ať tady není zima zbytečně. Zda podívám, jestli se mě to vytápí, ale jo, jde to pomalu, ale jo. Už je tady 8 stupňů. Tak, můžeme zase vyrazit. Se podívám, jak dlouho vlastně ta linka, jakou má jízdní dobu. Takže 25 minut, jo, to jde, no. To jde. Aha, ten tam hezky projel těma zaparkovanýma autama. Ale já jsem teď málem projel zase tu zastávku. Nějak se strašně těším na tu linku 78, no. Ale bohužel to ještě nějakou dobu potrvá, protože já vím, že si tam o ní hrozně moc píšete, ale bohužel já prostě nemám ten repaint na ten brněnský repaint na ten Solaris a já bych ho hrozně chtěl, protože si to prostě potřebuju zajet s tím Solarisem. Takže jakmile buď to někdo udělá repaint, anebo si ho udělám po případě já, ale to prostě bude trvat, no. Jak v minulém videu jsem si všiml, že tam byly takový vadný kloubový citybusy brněnský. Tam měli takovou docela chybku. Tak uvidíme, jestli je potkáme i dneska. To jsem trošku přepískl. A tak aspoň nemusím otvírat přední dveře. Tak všichni vystoupili, nastoupili, můžeme zavírat. Co vy tady? Tak, tady nebudu zas tak moc zrychlovat.
Teď naštěstí dneska nemáme žádný náledí, je tady jako poměrně, nebo je sucho, akorát je sníh, ale silnice jsou jako suchý. Ale tady, při odbočce k zastávce Horníkova, přesně tady, jak teď odbočuju, tak když si nastavíte to pravý zimní namrzlý počasí a je tady prostě náledí jak prase, tak teda ten autobus nejde prostě zabrzdit. To jako jsem měl co dělat a pak jsem to musel jednou vycouvat, a i když jsem si zkoušel prostě tady projet nějakou linku, tak to bylo, bylo to fakt hustý, no. Tak, tady zastávka Horníkova, takhle v zatáčce, tak bacha, bych nenajel na ten obrubník. To je pecka, že nemusím otvírat ty přední dveře. Já tak jako naschvál zajíždím trošku dál, než přesně k označníku, protože aspoň nemusím otvírat přední. No. Já jsem normálně teď zjistil, ale já jako nechci být za nějakýho blbce, jo, ale já jsem normálně zjistil, že nevím, jak se zapíná, bacha, jak se zapíná navigace. Zdupe, já jsem to OMSI teď tak dlouho nehrál. A teď tady musím otevřít přední. Tyjo, jak se zapíná navigace, já jsem úplně blbej. Fakt nevím. Tyjo. Tak to je drsný, jo. Tak hlavně, že jsem takový OMSI master, který má založený kanál právě na OMSI 2, tyjo. A já prostě nevím, jak se zapíná navigace. Dobře, no. Tyjo, ne. Jako já asi vím, kam jedu, jo. Takže já zas tak nepotřebuju, ale... mě teď jako dost překvapuje teda, no, OK. No tak dneska jedem bez navigace, aspoň to bude taky taková challenge pro mě, že vím, že teda nevím, kam jedu úplně přesně, ale nějak tak vím, já už jsem si tu 55-ku tady zkoušel projíždět pár měsíců zpátky, protože jsem ju chtěl natočit a pak jsem se k tomu nakonec nějak nedostal a furt jsem točil jenom Simt. Ale jako Simt budu točit čím dál víc, protože mě teda fakt Simt neskutečně baví. Už jsem si postahoval i nějaký modifikace do toho, takže na to se taky můžete těšit. Tak, zavíráme. Mám 4 minuty zpoždění, no, a to nevadí. Já se jenom rychle podívám, jak tady jedu. Houbalova, Vlkova, Bílá Hora, Špačkova, to vím, kde je Podlomní, Dělnický dům. Jo, to snad trefím. Já se teď prostě za boha nedokážu vzpomenout, jak se zapíná ta navigace, to je strašný. Tolik let hraju OMSI. Já si to hrozně totiž pletu s tím Simtem, protože tam se navigace zapíná F2. Tak já se tady snažím mačkat ty nějaký F-kový klávesy, jenže tím se prostě v OMSI tím se ovládají kamery, že jo? Nebo pohledy. Tak to je teda mazec, jako jo.
Tak snad pojedem dobře. Tady máme jako jediná linka, nebo ještě nějaká linka, tady to je nějaký noční. N98. Do Žebětína. Tak. Tady vím, že určitě jedem doleva. A já pojedu určitě aj kolem spalovny. Tak, zleva nám teda jede hodně aut. Co jedou rovně, takže, no hodně. 4 auta. 3 auta. Tak, dobrý. Zprava. Zprava nic. Dám se pravýho pruhu a tady jedeme na 100% rovně. Já teda ruku do ohně bych teď za to nedal, ale jedu určitě rovně. Tady pojedeme kolem brněnské spalovny. Mám tady 80, ale 80 tady úplně nepojedu. Jak tady jede kolem nás ta osmička právě, linka 8. No a skoro 80 tady jedu. Teď si to můžu dovolit, ale předtím jsem tady jel fakt jako v námraze. A to byla katastrofa. Já teda jenom se podívám, jestli jedu fakt dobře. To by byl jako dobrý fail. Jo, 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 jedu. A tady máme na znamení, takže nebudu zastavovat, protože nikdo nechce vystoupit ani nastoupit. Zastávka by se měla přepnout automaticky. Jasně, bělohorská paráda. Tak a teďka tady po levé straně je ta zmiňovaná spalovna právě. Já jsem v ní byl jednou ze školou aj na exkurzi. Jsme procházeli celou spalovnu. Myslím, že tady takový ten půlkruh, tak tam fakt je, ale nevím, jestli je to věrný model spalovny, teď si to nějak neuvědomuju, ale myslím si, že ne. Tak, správně by tady měly být odbočovací pruhy 2 doleva. Vidím, že auta tady v pravém pruhu odbočují doleva, což je jako správně, ale je to vlastně špatně, protože tady ve hře to tak nakreslený není. Aha, takže on odbočuje vlevo. Nebo bliká vlevo, ale odbočuje doprava. Jasně, no. Tak, tady máme zastávku Bělohorská. Ta je hned tady. Na poslední chvíli si to někdo zmačkl, takže ho pustíme. Oni tady jsou strašně blízko u sebe ty zastávky, takže tady už máme hned Špačkovu. Fakt blízko ty zastávky. Minule jsem jinak tady říkal špatnou informaci. Já jsem myslel, že je tady Albert, ale přitom je tady fakt Tesco, jo. Takže je tady doopravdicky Tesco. Já si tady udělám nějaký screenshot jenom. Hezky. Aspoň uvidíte, jak dělám screenshoty. Já si vždycky dám takhle ten, no, takhle si F4 přepnu a tady si dám až za ten autobus ten pohled, nebo tu polohu. A takhle nějak tady hodím screenshot a já ho potom v tom náhledáku
Tak já si to upravím ještě v PaintNetu, takže to pak vypadá právě jakože líp a je to tak jako přiblížený. Tak, můžeme zavírat dveře. A zase zapnu kameru. Jinak dneska na ovládání dveří nevyužívám ten Stream Deck, protože ještě nemám nabindovaný klávesy v OMSI 2. Ještě jsem se k tomu nějak nedostal, takže tady mám teď jenom základní ovládání OBS, kamery, jo, zapínám tady kameru, vypínám kameru, takže nahrávání a tak dále, screenshot. Jinak furt se mě někdo ptáte na ten Stream Deck, jak to funguje, jak to zapojit, jak to nastavit. Bohužel, to kdybych měl vysvětlovat, tak jsem tady jako fakt hodinu, jo. To bohužel si musíte trošku poradit sami. Kdo ten Stream Deck si koupí, tak myslím si, že si sám aj poradí. Jo, já můžu vám doporučit akorát nějak, ale prostě fakt vysvětlovat dopodrobna všechno nastavení, to je těžký. Já jsem se to taky musel naučit sám. Taky jsem si to prostě našel všechno na internetu, jak se co nastavuje. Zkoušel jsem prostě funkce. Jo, to není, že bych si někde stáhl prostě ty přednastavené klávesy, já jsem si to prostě všechno zkusil, jak to jde, jak to funguje, co tam jde všechno změnit a tak dále. Ikonky, s těma jsem si pohrál taky, takže... A hlavně, když se to naučíte sami, tak tomu potom fakt budete dobře rozumět, než kdybych vám to jenom oddiktoval, jak a co nastavit. Takže asi tak. Taky se z vás hodně z vás se ptá, kde ten Stream Deck seženete. Hele, napište do Google Stream Deck, vyjede vám několik verzí. Já mám tu základní verzi MK2, Stream Deck MK2 se jmenuje. Pak je ještě nějaký Stream Deck XL, ten je větší. Pak je ještě Stream Deck Plus, myslím, ten má i takový ovládací knoflíky na hlasitost například. Jo, je jich fakt plno a ještě Stream Deck Mini. Ten je ještě menší a stojí, myslím, 2000 korun. Je fakt jako dostupný. No, ale je jich prostě hodně a když to napíšete do Google, tak to seženete na jakýmkoliv e-shopu. To se fakt prodává úplně všude. Tak co? Už tady mají červenou chodci, takže už bychom mohli mít za chvilku zelenou. Já teda s tím 6-minutovým zpožděním, to je teda katastrofa. A to se jako celkem snažím, no, ale bohužel ne vždy to jde. Tak už tady musím zatočit takhle, bych nesrazil ten semafor. Paráda. Jinak doufám, že vás baví to, že jsem teďka do toho videa přidal takovou informační vložku právě o tom zapůjčeným voze a o těch vozech, co má dopravní podnik. Já jsem se rozhodl, že budu prostě v těch videích říkat i nějaké informace třeba o tom vozidle z reálného jako světa. Takže aspoň to bude mít i takovou informační hodnotu to moje video. Než jenom, že mě budete sledovat, jak řídím. Tak, tady máme i funkční čočky pro šalinu. Krásně nám tam vyšla teď zelená. Zastávku Gajdošova máme hned tady před náma. A v reálu nevím, jestli to tady je taky, ale asi to vypadá, že jo. Jo, tady vede ta ulice, takhle zprava. Je tam strašně blbý, tady je strašně blbý napojení, protože samozřejmě je tady strašně velký provoz. Tady na té ulici. A dostat se tam z té vedlejší ulice, to je jako fakt někdy docela umění, no. Ještě když je tady ta zastávka, stojí tam třeba autobus, tak to teda, je to masakr tady, jo. Tak co, pustí nás někdo?
Samozřejmě, že ne. Ale tady ten vypadá, že by mohl. Tak, tady ten semafor máme nefunkční. Aspoň tady nebudeme stát. Rovnou si tady změním pruh. Jako zpoždění mám fakt brutální, no. Tak, teď ještě počkáme. Tady, než se uvolní protisměr, ale on se stejně neuvolní a nám tam padne nějaká zelená šipka. Mám pocit, že tam bude svítit zelená šipka, no. Takže uvidíme. Jak jsem si všiml, že tady mám samostatný pruh. Já mám takový pocit, že v nějakým starším videu, ale my to asi stihneme teďka, že v nějakým starším videu jsme jeli taky z toho směru, jo, to je ten zajímavý kloubák, bohužel. A tam ten pruh ještě nebyl. Já mám takový pocit, že jsem aj o tom mluvil. A jestli se to fakt změnilo, tak je to teda hustý. Tak, zavřem dveře. Tady jsme na staré osadě. Tady ten semafor je funkční, jo, aha. To jsem myslel, že tady ten semafor je teda nefunkční, ale dobře. A nakonec jsme tady ani moc dlouho nestáli. Tady přejedeme přes šalinový koleje. Stejně se tady budeme muset zařadit do toho levýho, protože ten pravý je tady jen na odbočení doprava, na následující křižovatce. Jasně. To je tak, když se rozhodli na poslední chvíli prostě změnit pruh. Tak. My se dáme tady do pravýho, protože tady před tím viaduktem už jedeme doprava. Jak tady od nás teďka napravo, tak už tady v reálu stojí i samoobslužná automička. Poměrně dobrá, kvalitní. Párkrát jsem tam byl s autem. Tak, tady zastávka Kuldova. Nikdo tady nechce vystupovat před níma, paráda. Takže většina s náma jede na to nádraží, jak vidím. O, aha, my už moc lidí nevezeme ani, OK. Teda, no, tak ten nás... No, ve finále nás pustil, ale vypadalo to, že to nás spíš napálí. Mazec, tyjo. Tak a tady máme našu konečnou. Teď akorát přesně nevím, kde to tady máme. Já si takhle přiblížím hodně pohled. A tady jsou jenom 201, 202, takže my jsme tady. Tady máme nástupní zastávky, jasně. Pro městskou hromadnou dopravu. Tam jsou jakoby spíš ty
Ne, regionální, asi jo, regionální autobusy. Tady je výstup. Tak, můžeme teda otevřít zadní dveře. Úspěšně jsme dojeli. Necháme vystoupit. Vypadá to, že už všichni vystoupili. Je pravda, že jsem v tom autobusu mohl i rožnout. No, nevadí. Přežili to asi. Tak, vypnu si tady to topení. Já se teda podívám. Vytopili jsme to nakonec na 18 stupňů. To je celkem dobrý. Takže jde vidět, že jsem topení zapl dobře. Tak jo, takže já můžu zabrzdit. Dám tam neutrál. Můžu aj vypnout motor. Otevřu si dveře. A můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video z OMSI 2 líbilo, pokud ano, zanechte like. Pokud byste chtěli další videa z OMSI 2 a máte třeba nápad, jaký video by to mohlo být, tak to rozhodně hoďte dolů do komentářů. A já se s váma loučím a u nějakého dalšího videa zase ahoj.